Tak, čau ty lidi, tady je Michal a vítám vás u další mapy Nervujeme se. Toto je... Počkej, nějaký nízký FPS, co se to děje? 16, 17, 16... Uměl nějaký nízký FPS, co se snad zdá? Kolik mám FPS jako ve hře? Ve hře mám taky nízký? Co to je, co se to děje? Moment lidi, já to vyřeším a budu zpátky, jo? Takže zatím čau. Nazdar lidi, tak jsem zpátky a... Vidím, že FPSka už jsou normální, takže můžeme začít, bo to jenom tím, že tady stačilo snížit tu render distance, jsem se nechal těch 13 čanků z posledního videa, z toho superflatu a teďka to jenom stačilo tam hodit nižší čanky, normálně těch 5, jak jsem zvyklý, takže máme tady další mapu Nervuju se a to je zase mapa od Minecraft Ostravský, takže se zase jdeme přečíst pravidla, bude to asi zase dělaný pravidla pro ně, tak uvidíme, zkusíme to nějak napodobit a snad se mi to nějak povede, nebo je to nějak failovat. Jim tahle mapa zabrala zhruba 26 minut, tak já doufám, že to nebudu mít na 2 hodiny. Tak jdeme si přečíst pravidla, takže pravidla. Nenížit a nepokládat bloky, nazbírejte 20 diamantů a vložte je do koncové truhy. Můžeme ničit sklo, map by Nofires a... Ahoj Honzo a Milane, je to vidět, no. Čeká vás moje mapa, není moc těžká a dáte ji. Hodně štěstí přeje Nofires. Tak jdeme na to. Start, start. Momentík, já si mám v ní židli, aby se mohl jít k mikrofonu. Dobrý, já jsem taká, jo, tak můžeme jít pokračovat. Hráč jedna, Milan, hráč dva, Honzo. Minule jsem byl Milan, tak teď jsem Honzo. Diamant. Další diamant. Já tam musím vlastně pro ty diamanty, ne? A voda. Já se nasadím bodky a ještě se vrátím pro diamanty. Já to bude problém. Diamanty, hop. Hop. Mám už 6 diamantů a... No to je jedno. Počká, to se to ještě akorát. Já mě jsem vlastně dobře. Já, au, kudu, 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 kudu. Kdy? Ne, co se děje? Co to dělá, co se děje? Co tak ničí, jako by to ničí ve jízu? Proč to ničí? Až to se neníčí. Tak jo. Tady myslím, že nic nebylo, ne? Ani truhy umyvama, nebo umyvama, já nevím, každý jseš. Doufám, že jste si nevypotřebovali vodu. Co? Mám to další truhy? Pokud ano, naberte si ji z vodopád. Jo, to je kýbl. To, ale to je vodopád. A jdeme na to. Diamant. Kde si nechte na sbírané věci? Asi je budu potřebovat. Je, parku nad hlavou, já taky mám rád parku nad hlavou. Tak, asi tady od ty bodky přijdu, počkej, jsem tam možná na chvíli. Tak, dobrý. Kterou půjdeme stranou, on to je asi jedno. Dobrý, první kostek máme. A na druhý jsme spadli. Ježiš, já se spomnu na začátku. Ne! Já jsem úplně v žiti. No prčit, to snad ne. Ne! Tak já mám dostat, počkej. Aha, lidi, tak já to zkusím nějak vyřešit a jsem zpátky za moment. Tak zatím čau. Tak jo lidi, jsem zpátky, vyřešil jsem to, jak jste na začátku, když jsem se vespawnul, tak jak jste tam na začátku viděli tu jakoby tu techniku z toho kobu, tak to byl ten spawn, když jsem udělal první pohled vlastně a na tom začátku, kde byly ty pravidla a to, tam jsem si vlastně prokopal jeden kámen, trvalo to asi 5 minut a jsem teda zpátky, doběhnul jsem sem a aby se to už neopakovalo, tak si sem vylejeme vodu. Omlouvám se tomu autorovi, jestli se na to dívá, ale nemám jinou možnost. Že já ještě nejsem takový dobrý parkourista, takže bych to zase podělal. Takže... Můžeme zajít. Dobrý, tak asi můžeme. Tady to už doufám. Dobrý, to jsem skočil.
zpět pro věci. Jo, to je vlastně tady ta chodba, co se mi líbí. Tady ten způsob. Se jim mrtě líbí. Vždycky tady to. Jo, teď já jsem si mohl dát fire resistance, ale by mi to asi stejně bylo k ničemu. To je jedno. Jo, pro věci. Tohle je diamant. Odložte si své věci, aha. Jo, tady to je vlastně ten starý Vigo. Se sklem. Hop, hop, hop. Tak jo, výborně, zpět pro věci. Máme diamant, tak bych ho vzal. Jo, dobrý vzal. Zpět pro věci. Potřebuji pokračování, dobře? Asi nahoru. Víš, já se utopím dřív, já už to vidím, že se utopím. Sakra. Já se chci utopit. Aspoň, že už to mám prokopaný, když tak. Víš, já se fakt utopím, dopadám. To snad ne, já se nechci utopit. Ne, já jsem ještě malý. Ty vojo, dej. Otázka, koliká ti bude, tak když přejdete druhého? Víš, to už jsem někde slyšel. Nezahleju si to. To nevím, jasně, že se to... První nebo druhý? Otázka, koliká ty budete, když přijdete druhého? Ježišmane, jak ono to tam bylo? Já už jsem to nikdy slyšel tady toto. Když přijdete druhého. Tak asi budu druhý, ne? Vy jak jsem třetí teoreticky a takhle budu druhý. Počkejte, já mám strach. Je to nějak ušuj takhle. No to tak když tak umřu. Není to někde nějaká česta, nevím. Já chci o to přijít. Je, dobrý, povedlo se, co je tady to? Ha, Fire Church, dobrý, tak já to zkusím schválně zmáčknout tu jedničku. Co stane? A ono to stejně nelítá tam tím směrem, kde by jsem stál, to je jedno. Chvilka na farmaření. Máme bone meal nějakej, zvědavý, co to bude. A tu je stromek, tak já se tady musím projít, tady bude zase nějaký fík. Jsme tady nahoru, tu máme diamant. Umístěte strom. Tak bylo to ve trátku nějak. Dobrý. Tak máme. Chvilka na farmaření. A tady se asi musíme prokopat. Doufám, že jsem to udělal dobře, že jsem neměl ten strom skopat a dal si sem boky. Ale to asi ne. Tak jo, tady už ani se vidím. Já nic nevidím, já taky mám rád tady ty uličky slepý. Já pak nic nevidím, doprčí se budíště tady toto. Já nevidím nic. Já teďka nevím, jestli jdu nebo stojím. Teďka jdu, teď jsem někde tady v rohu, vidím jak tak šmatně. Tu je chodba. Vím jasně, že vy nic nevidíte a já na tom nejsem moc líp. Mám bright, ne? Options, video. Kde je brightness? Tady bright, mám bright. Počkejte, já si zase mám pečku. A už je to trošku lepší. Aha, tady už zase ne. Víte, tady je nějaká chodba. Něco hoří, to je nějaký světlo. Je ono? Dobře, jdeme dál. Jo. Dolů. Hejda. Počkej, na ten fire resistance až tam nechce. Já se nechci zabít. Au, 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 au. Já! To jsem se, že tady bude dívat, že spadnu úplně dolů a zabiju se. Já již mám jsem se jak. Udělejte si fire resistance. Co se dělá zase jak? Teď si musím naplnit vodu, ne? Magma cream a nether wart. A teďka nevím, co se dává dřív, tohle. Dobře, něco se dělá, teďka doufám, že to dělá dobře. To je určitě to zase bude určitě fail. Teďka je diamant tady, a to si možná radši nechám. Ten se tam píše, až si udělám fire resistance, tak to možná bude chtít. Pak ten magma cream, myslím, že jsem dává. No effect, no effect, no effect. No a teď jsem to určitě zvoral. Ne, něco se vaří, tak uvidíme. Uvidíme. Schválně, co se stane. Já doufám, že se mi to povede, že jsem to zvoral.
třeba v prčicích, jestli jsem to zvoral. Mám ještě tak vodu, tak tam to ještě tak nějak bude naplnit zase. No dobrý. Fire resistance. Ale dělal jsem musím. Dělali si fire resistance. Lávový kanál, tak si dám asi lázeň. Palen. I vlastně já tady jsem byl poprvý, ne? Jsem hledal tu cestu, jak se dostat dovnitř, tak tady jsem vlastně sešel tady po tom žebříku, tam to je venku. Uhaz se. Já vím, že jsi teďka hořel dlouho, ale tak to můžeš vlastně. Přesně tady jsem byl. Já jsem se vlastně spawnul tam na tom. Co přestaň hořet, já chci vidět. Jsem se vlastně spawnul tam na tom prostoru a já to můžu ukázat. Já se spawnu tady na tom čtverci uprostřed, tak není sníh a vlastně tady ten shooter jste viděli, tady jsem se vlastně prokopal a šel jsem to od začátku zase. A on jsem akorát nešel bylo tu vodu a tady jsem si nejdřív myslel, že to půjde, že já jsem narazil na ten lávový kanál. Takže tam to určitě potom nešlo, takže tak asi. Tak já teď mám tak. Hop. Já jsem tady v klubu. Sounds. Neither all master volume blocks. Master volume. Big box. Yes. Tady to já to zkusím na to. Dobrý, že to lepší. Ne, něco se mám přesně vystavit, ale něco jsem vystavil a už to lepší. Teď asi dělá ty bloky, tak to je. Podíváme se. Já nevím, že aspoň nejsem putej, tak je aspoň normálně vidět. Tak to asi dělaný fakt i vorte, vidíte. To je takhle už říct. Je, buk. Jo, no, už zase nepojedu dolů. Já vystupuje se shiftem, ne? Dobrý. Já nevím, co jsem to předtím zafejlil. Dobře, zvládli jste mapu a přeju vám hodně úspěchů v Minecraftu. Já jim taky přeju hodně úspěchů. Já jich mám mít asi 20, co? Díky za dohrání této mapy. Díky, no fires, cíl. Takže tady to, jak jsem přijel. A já se potom půjdu podívat. Když jste zvládli? Víš, já mám jenom 17 diamantů. To je zase fail. Tady jsem rozhodně nevejde, když naplním tady to, tady ten prostor. Aha. Jasně to měl být lol. A 4 diamanty mě chybějí. 3. To si nevím počítat. Jo. No nic, tak se jdeme podívat sem. MC. Oh. To byl asi Minecraft Ostrovský. Yeah. To je bug. Vidíte ten bug v tom ledu? Jo, jako je to fakt pěkný, stáhněte si tu mapu, rozhodně jako byla to pěkná mapa, stáhněte si to, je to krátký čuj. Ani tam nebyl žádný parkour, což je taky dobrý. Když teďka ten, na konci ten fail s tím vozíkem, nebo ten spawn, jak jsem se spawnul úplně tam v prčicích. To bylo pěkně na prk. Moment. Dobrý. Já jsem se tady potřeba něco udělat. Tak dobrý, takže... Já se s vámi loučím, mám na to pohled F5. F5 říkám. Už já nás nic nevidím, tak já se musím dál. F5. Vidíš,
ježišmarja, já jsem to chtěl takhle ten nápis na tom. Já to zkusím takhle stranu. AMC Ostras. Jo, tak já se s vámi lidi loučím a u dalšího videa se s vámi uvidí zase Goro. Tak, zatím, čau.